Tak jeden přece. Ergo, kde jsou ty došťáci zalezlí? No, takže jsme tady zase zpátky, ale je to teda něco příšerného. Božičku, bože. A, soudružka Puma. A, kácím stromy, výtečně, ano. Shit. Jesus mankot, oni tady proběhli. Jsou osly. Dobře. A ještě živý. Co už zdochnul? Slušaju, komandír. Da, komandír. Čas! Dobře. To asi odsedeš, kamarád. No, ty vole, on to neodnesl. Oh, shit. Yes. Hit, jak se zdá. Všem pobyl mě tady všechnu pěchotu, no tak to teda. Jak se daří tady chlapcům? Yes. Za mnou! Da,
pohled, ne přece. Ovšem, to děláš velkou chybu, příteli. Takže zatím se to vyvíjí jak, vyvíjí se to tak, že vedeme, ale to se samozřejmě může velice rychle obrátit. Důležitý je prostě mít tady tu obranu v pořádku, kde to je ostrava. A ok, ten je se mnou, tady si dáme. No tady se mu to pantera vypálil, to mě hrozně blaží. Ještě takhle. Že nás tady něco objede. Což se tam nechce stát. Takže
Tady jsou střelci s puškama, dobrá, dobrá volba, velmi dobrá volba. Nasadíme na ně totéž. Tak teďko uvidíme, no, jestli se trefíme nebo netrefíme. Netrefil. Shit. A tady máme obětní beránky. Výborně. Airshop, tady jich je. No, vole, je to asi toho nejlepší řešení, dát je do zákupu a doufat, že... Ah. Má smysl. Slušuju, komandír. Tak nemám posily. Thank you.
neřád. To je neřád, to mě zmizí. No jo, tak koukám, že chlapci to celý nějaký. Tak uvidíme, co udělá pěchota s raketometem. Já s tím mívám docela slušný výsledky. Třeba se mu to bude líbit. Nelíbí. Tak teď jdeme ještě na tohohle z toho druhého rošťáka. Už jsem tam viděl spoustu pěchoty. A shit. Kde byl? No jasné. Kde on je tady? No, tak pojeď, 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 blbečku. Já ti to hned vysvětlím, ty hlubče.
No, výborně, dobře, dobře. Téčka jsou dobrá věc, je to tady, oh shit. Takže zase od začátku bohužel, protože tady pánové zaspali. To je. Seznámí se s mým bazukářem hlubče. Tak zkusíme tady, jestli se to trašou daleko. Jestli se to povede, nepovede. Nádherná rána už jen. Ten jí koupil, ten ani nevěděl, odkud to bylo. Teda máme dalšího pána na žehlení.
To mi všem skutečně líto. Tak to vypadá, že tady... Oh shit. Oni ho nezastavili, to jsou hlupáci. Jak na potvoru. Je toto možné? Kristovi ráne. No, tak tady jim chlapcům prolezli, ale pekelně, no, tak to teda už je, tak to je v Říťákově. Да, командир!
Je, on mě ujel. Tak jak se zdá? Dobré, OK. Jaj, ten hlupák. On se otočí. To je přece debil. Dobře. Kdo to je? Sanya. Ty vole, hezky. Oh shit. Come on. Ah, shit. Spálený. To se, přítelíčko, nedá nic dělat. A ještě granátek, aby toho bylo líp. Ale ti to přejde ten svůj. S bohem, přítelíčku, s bohem. Jo, tady ho taky někdo vypálil, taky dobře. No tady ještě je, sakryš. Slušaj, komandír. Hm.
Ah, shit.